hrůza, to je hrůza. Bože, můj čulíci, kvík, kvík. Záda mě bolí, hlava mě bolí a o nohách ani nemluví. Čulíci, kvík, kvík. Ty byste věděli, jak je to hrozné. A vy se tak špatně sedí. No, hlava už mi moc neslouží. Možná proto mi říkají babice rezavá palice. Ale jinak jsem baba Jaga. To dřív, to jsem čarovala. Ježišmarja. Víte, čuníci? No ale teď už to, vůbec se mě nikdo nebojí, když se tak špatně sedí. Víte co, já to tady začaruju. Stuctu smrknu urhu kůru, usnu v sudu umnu můru, jupnu z ruku sluknu husu, utrhnu tu vrbu kusu, ruku suchu cukr kus, a teď si to po mně zkus. Kdo si na to sedne, už z toho nikdy nevstane. Co to slyším? Někdo jde, ježiš, to já se tu schovat. Jak tak koukám, to už budu skoro na zámku. Omlouvám se, čuníci. Pořádku. Já jsem trošku unavený, tak si na chvilku tady odpočinu. To snad není možné. On tady usnul. Ale jak já asi vezmu svoje košťátko? Tak já tam nějak dojdu. Je, babičko. Ježíš, pomoc mi ty. Pomoc mi. Babičko, prosím vás, já nemůžu stát. No podej, ty jsem to začarovala. Já jsem babice rezavá palice. No ale tak to očarujte. Ježíš, Maria, to počkej. Elce, pelce, do pekelce. Ábr, kvábr, domine. Ať to své kouzlo pomine. No, babičko, už jsem nahoře, no tak mi pomoci někdo máku. To jsem si oddychla. Omlouvám se, babičko. Ale jaká pak babička, babice rezavá palice? A co pak ty tu děláš? No, já jsem Honza, někteří mi říkají, že jsem hloupý Honza, ale to nevím proč. No a já jdu zachránit princeznu. No tak to běž na zámek, tudy, utíkej. A přeji dobré pořízení. Příšerný se vě. Dneska už nikdo k vodě nechodí. Každý radši zaleze na těch mobilech a počítači. No to je neštěstí, to je neštěstí, co já teď budu dělat. Ach jo, nemám koho topit, nemám čím se živit, brete, to je příšerný. Jak tak koukám, to už budu u vody. No, stavidlo, no. To já bych se mohl tam přesto nahnout a nabrat si nějakou vodu. Brete, já tě utopím. Ne, prosím vás. Tak teď tě utopím. Ne, prosím vás. Ale ticho, brete. Je utopený. Podíku, netop ho. Ty tady děláš, Ruselko? Budíku, já ho mám asi rád. Cože? Jak jsi se mohla zamilovat do člověka? Já prostě jsem se zamiloval. Propuštu, nebo na tebe poštu všechny naše víly. No, ne, to ne, ale když já nikoho nemám. Neboj se,
Určitě někdo přijde. A já tě třeba za to pozvu na svatbu, jo? No, prekej. Tak ale chci koláčky, plnej pekáč koláčku a buch uvidlovej, makovej a tvarohovej. Jak budeš chtít? Tak počkej, já ti ho dám, prekej, vrať se nahoru na zem. No, je. Prosáko, tomu ani neuvěříš, co se stalo. Neboj se, všechno vím. Já, Jakube, já tě mám moc rád. Já tebe taky. Ja, to je ale krásné ráno. Sluníčko nám svítí, ptáčci zpívají. No krásný den je, to je krásný. Oh, taky jsem se dobře nasnídal. Je. Pane králi. No, zdravím, dvorní dáma. No zdravím. Pane králi, jdu si za vámi stěžovat. Ale co pak se stalo? Snad ne něco s mojí dcerou? No právě, že s tou? Představte se. Už jsem úplně bezradná. Nevím, co mám s princeznou dělat. Neposlouchá, neplní mé pokyny. Vůbec nechová se jako princezna, jako urozená dcera. Ale tomu nevěří má dcera. No, jen se jí pojďte na to zeptat. Klárko! Princezno! Volali jste mě? Dobré ráno, tatínku, a dvorní dámo. No, tak tady dvorní dáma si stěžuje na tebe. Ale co jsem provedla? Neplníte povinnosti, princezno. Já jsem vám to říkal. No, tak co mi na to povíš? Tatínku, to není pravda. Já vyšívala, latinu jsem se učila. No, když zrovna tady dvorní dáma, no, tloukla špačky. No, no dovolte. No, tak to já vám to odpustím, dvorní dáma. No, tomu snad nemůžete věřit, princezno. Vás si zaslouží jenom Lucifer. Je, tatínku. Rady, plesky. Já, Lucifer, vládce pekel jsem. A přišel jsem za vámi na tuto zem. Tatínku, co tady pohledáváte? Ježišmarja, to je čer. Já, vládce pekel Lucifer, jsem přišel tady princeznu Orlovu požádat. Princeznu si vemu, se mnou v pekle bude žít. A já budu všemu porouč. Se mnou bude vládnout, já jsem král a já tady budu vládnout. Ale pane Lucifer, to nejde. Tatínku, to nejde, toho opravdu ne. To já vím. Ale ano, princezna se mnou půjde do pekla. A tam spolu budeme žít. Já tě jsem dostal. Já. Ne, prosím vás, já už nechci. Já za to, co jsi provedla, já tě zabiju. Zabiju tě. Ne, prosím vás, já už nemůžu. Ale ano. Ne, prosím vás, nechte mě. Já nechci, já se bojím. To má smůlu, děvenko. Smrt vávna, milovaná všemi zlými. Pojď si pro ní. Ne. Prosím vás. Buď pozdravena. Já, ne, prosím vás, já nejsem zlá. Ale ano, já si pro tebe přišel. Ne, prosím vás, moc vás prosím. Ale ano, neboj se. Nebude ti u nás zle. Ne, prosím. Ale nebo... Ne! Já! Vládce pekel Lucifer se. A teď princeznu pekle má. A já
teď můžu vládnout celému světu. Přišti prdlo, už běžím. Tady jsem, pane Lucifer, přišti prdlo, první se hlásí. Posaď se. Děkuji. Ale já, pane králi, posaď se. Tak, jak se má princezna? No, dobře se má, vaří, ale pane králi, mám jednu zprávu a není úplně moc dobrá. Počkej, co se děje? Princezna snad už není po ní. Ne, to ne, ale víte, ono u pekelných vrát je totiž nějaký chasník a chce zachránit princeznu. Cože? No, my se chasníka nebojíme. Jen ho pozvídám. No tak dobře, já pro něj skočím. Pojď dál. Zdravím vás, pane Lucifere, i když nejsem žádný kníže, sklonil bych se ještě níže, kdybych neměl obavy s udeřením do hlavy. Já jsem zachránit princeznu přišel. Sedni si! Ty si opovažuješ ke mně pro princeznu? No ano. No počkej, a co když se o princeznu sadíme? No, vlastně proč ne? Když vyhraješ, dovdí, pokud nezůstaneš tady. Dobře, dám ti tři háka. První, leze po železe, nedá pokud až tam vleze. Co je? Děti, co je to? Klíč, je to klíč? Je, správně. Děkuju. Tak, dobře. Teď bude těžší. Je to bílé. A když to spadne na zem a rozbije se, je to žlutý. Co je? Co je to, děti? Vajíčko. Tak je to vajíčko. Správná odpověď. Tak a teď poslední. No, to bude velice těžké. Takž. Ja, když je to čisté, je to červené. A když je to špinavé, je to bílé. Co je to? Je, to nevím. Děti, víte, co to je? Tabule. Určitě? Ano. Tak děti říkají, že tabule. Pane Lucifere, je to školní tabule? No to snad není možné. No správně. No. Už se tady nikdy neukazuj! Je princezno, zdravím vás, já jsem Honza a zachránil jsem vás. Je, děkuji ti, já by jsem vás chtěl, princezno, požádat o ruku. No, já si tě ráda vezmu.